hustý. A zatočený ocas. A má takový ty rohy zahnutý dopředu. Nemá. To není divoký prasopáče růžový. Stačí. Jo, fakt. Jo, máš ho. To ty už jsi udělala i jako než jsem ti to řekla, tak jo. Jo, takže prasátko. Jestli jako Harry. To ještě se tady vidět cihly, jak vypadá vůjka, tak jako ze strany, jak jsou ty boky toho domečku, tak tam vyčuhujou spoza omítky cihly. Dobře. Aneška krásně zrovna prasátko si zhama Harryho Pottera. Tak nebudeme vyrušovat, aby z toho nebyla roztrasovaná. Hranatý, dobře. Jo, tak jako laťky hranatý, nejsou špičatý. Nebo liška. Ty jsi říkala, že Já to vidím, že je tvoje. A já bych se ještě byli trošku větší, přesně, Martino. Já se má jízdí jako Harry Potter. To bylo krásný, Může mi to někdo ukázat? krásný s kopicama, že? hele, tady 10. Namalovaný líčky. Pastelky si nechte. To je dobrý, to bude To je prče. Takže to prostě člověk, že malíři koukají jak je to dělat tak to je těžký, protože člověk se jako ptá, má takový názor.